jsme na ubytku, jsme trošku takový znavení, protože jsme se vlastně včera vrátili z Bratislavy, byli jsme doma asi 3 hodiny, z toho jsme ještě asi hodinu muchlali Belu, na kterou jsme se šli podívat. Nepřipláceli jsme si za hotel s výhledem na moře. A jak jsme to dobře vychytali? Dejme tomu, že tohle se počítá. My jsme si teďka koupili tady tu KitKat. Která ti padá už teďka. KitKat obří věc. Like the sun by the moon, he's a star, and baby, I'm lighting up. Like a fool, it's true, it's true. He's making me blow my mind, and I can't stand the thought of being without eyes. I'm being honest, yeah, I'm being honest. My jsme se přesunuli asi 10 minut autobusem do úplného centra Palmy, kde jsme teďka u vodičky, prošli jsme si i centrum, jak jste viděli. Doufám, že mě slyšíte přes ty vlny, protože teďka právě chodíme v moři. Škoda, že jsme si zrovna nevzali plavky, ale jdeme sem i zítra nebo pozítří. Tady máme teďka takhle kafíčka, který vypadají mega zajímavě, to je nějaký kafe bonbon, nebo jak tak se to jmenovalo. Máme tu výhled přímo na oceán. Co je takový zajímavý na Španělsku, je to, že oni mají takhle na stolech nalepený QR kódy a vlastně vy tam jenom dáte telefon, kliknete na ten odkaz a vám vyjede jídlo. To dole je salko. Oh, to dole je salko. Mňam, proto je to tak dobrý. My jsme se vrátili, už máme na Chozíno skoro 30 000 kroků za dnešek. Byli jsme se na hotel jenom převlíct, protože už je večer, tak aby nám potom nebyla zima. A jdeme teda na véču, protože já jsem za celý dnešek měla k snídani paníny, pak ten takový shake na půl a pak jsem měla asi 2 kousky pici, takže mám fakt hlad. Jdem na to. My jsme v Anglii pořád pili tohle ten Zero 7up a v Česku není, je jenom klasický. A tady ho mají, takže jsme si ho koupili a mají tady ještě takovýhle nějaký Zero Nestý. A Dan našel ještě, co to bylo? Ukaž to. Tady nějakou Zero Fantu, tohle je možná taky Zero a prostě mega moc věcí. Takže to všechno vyzkoušíme, už máme plný košík a nemáme batoh, takže teďka... Boží. Boží. Plánujeme jeden výletík, takže se uvidíme tam. Znova. Pa, pa. Druhý den jsme si udělali výlet do Soleru. Teda ono to asi vyslovuje jinak, ale to je jedno. Je to jen půl hoďky od hlavního města a má to tam úplně jinou atmosféru. Najednou jste v malém městečku a kolem vás je samá příroda a milion citronovníků. My vystoupili v centru a udělali si 40-minutovou procházku k vodě, ale dá se dojet až tam, nebo si z centra můžete zaplatit takovouhle tramvajku, co vás tam asi za 5 eur doveze. Pokud budete někdy na Malorce, tak nezůstávejte jenom u pláže před hotelem, ale objevujte nová místa, protože je to vždycky úplně jiné a tady byl krásný klid. Navíc cesta z Palmy, neboli toho hlavního města, stála jenom 2,5 eura. Dobré ráno, je tady 3. den a my máme dneska poslední den tak nějak v hlavním městě Palma a
celkově prostě tady v tom okolí, takže si teďka děláme hodinovou procházku po takovýchhle různých cestičkách podél moře a je to strašně krásný. Teď jsem se šla tady podívat přímo až k vodě. Takhle to tady vypadá. Já mám brýle na hlavě pro styl, mohla bych si dát na oči, když se to vidím, že? Já vím. Budeme mít dneska takovej pohodovější den, protože jsme mysleli, že nebude takovýhle horko, proto jsme odložili plážový den na zítra. To je prostě takový jako polovenkovní, polovnitřní obchodní centrum, kde máte všechno. Je tady několik různých pater, několik různých chodů. A vypadá to mega hustě. Sedíme v Burger Kingu, protože tady mají vegetariánský nebo možná i veganský burger, který v Česku není. Mňam. Jakoby je to dobrý, ale já se bojím, že to je maso prostě. To fakt zná jak maso. Já nevím, jestli tomu věřím. Vidíte, že je vegetariánské, je to i napsaný. Fakt to je něco, co ocení podle mě lidi, co maso jedějí, protože to vážně chutná jak reálný maso. Skoro, jako potom už jsme poznali, že to asi jako není ono, ale já spíš jsem na takový ty náhražky masa, co nechutnají úplně jak maso. Určitě, jestli ho někde uvidíte. Mega real. Mega. Jestli ho někde uvidíte, tak ho ochutnejte. Změnili jsme plán. Měli jsme jít do hlavního města, ale teďka tu hodinku půjdeme zpátky na okraj toho města, kde bydlíme. Půjdeme se koupat, protože je hezky. Jsme zpátky na hotelu a dáme si tady rychle ochutnávku pitíček. Všechny ty pití, co si tady ukážem, jsou bez cukru a já vám je seřadím od nejlepšího po nejhorší, aby kdybyste na ně někde narazili, abyste to třeba mohli ochutnat. A ochutnali jsme tohle dneska ráno a to bylo fakt strašný, to bylo horší než nějaká prostě levná pomerančová šťáva. A dál tady máme citronový nestý bez cukru, citronovou fantu bez cukru a potom pomerančovou tady tu kas. Hola! Já bych první místo dala buď to tomu kas, anebo tomu možná nestýčku, asi spíš. A druhý místo fantě jenom proto, že si myslím, že by lepší byla ta pomerančová zero. To je dobrá, to chutná jak fanta. Spíš taková zero merenda. Nebo něco takového. A potom to tohle. Tohle mimochodem mi přijde jako nejméně vychlazený, nejméně fresh. Možná to bude tím, že jsem si tím v noci chladila hlavu. Víte, co se stalo? Já jsem v klidu spala a já z ničeho nic se Dana si ze spaní otočil a hlavou, tady tou kostí, mě fláknul sem a já jsem se probudila a to bylo úplně extrémní bolest, mě brnilo celý čelo, já jsem myslela, že budu mít obrovskou bouli, takže jsem potom tady asi ve 4 ráno si chladila čelo plechovkou s pitím. Opalovat se spod. Ježiš, on papa! Oh my god, papa! Aha! Ježiš! Cože, tak to jsem nikdy v životě... To jsem nikdy v životě neviděla! Oh my god! To je boží! On je tou pusinkou, hejbe! Oh my god, se oblíz a mrknul! Wow! Cože? Pak jsem točila už jenom rybičky, co mi okusovaly nohy a to bylo moc super. A teď jsme na hotelu, protože jsme naprosto unavený. Za první 3 dny dovolený jsme už nachodili 75 000 kroků. Nechápu, jak to, že to přežíváme, protože nechodíme na žádný tury a jenom se prostě procházíme. A fakt nás to jako baví, jenom už trošku začínám cítit, že ty nožky to jako přestávají zvládat. Takže snad budeme zítra chodit už míň, ale to uvidíte až v druhé části vlogu, co vyjde zase za pár dní. Jelikož v tu dobu, co na to koukáte, tak jsem ještě pořád na dovolený. A proto se teďka mějte a uvidíme se brzo u druhé části, která bude zase úplně jiná, protože se budeme přesouvat na jinou stranu ostrova. Teď se mějte krásně a ahoj!